Takže zdravím vás, borci a borky, u nového videa. Já teďka jsem skončil v rádiu, frčím pro svůj elektroauták a pojedu až do Ostravy. Teď nebudu někde na večer, teď si ještě něco vyřídím v Praze. Ale pozor, pokud máte rádi polepy, samolepky, folie, reklamní nápisy na auta, tak tohle dnešní video se vám bude líbit. Viděl jsi tu káru, ty kráso, ty vole, viděl jsi ty polepy? Tak o tom bude dnešní video, jak vytunit vaši káru, kde není ani jeden nápis, ani jedna samolepka. A někteří z vás možná nedávno postřeli takový malý inzerát na mém Facebooku, že hledáme firmu, která by mi polepila tuhletou skvělou elektrokáru. No a nakonec zvítězilo srdíčko a zůstali jsme u firmy v Ostravě. Já jsem ta značka Ostravy. A tady už mě čeká Lukáš ze firmy Marvio. Je to on! Nazdar! Čau, chlape, ahoj. My s Lukášem si teďka všechno probereme a frčíme dovnitř, jo? Pěkný polepy, dobrý, dobrý. Marvio, váš partner v marketingu a reklamě. Lukáš, takže ještě jednou, Marvio. Ano. Jo, kdo to vymyslel vlastně? Tak vymysleli jsme to ve společníka s mým nejlepším kamarádem z jízké školy. Tak jsme se dali dokupy, založili jsme si firmu v roce 2015, kde jsme byli v druháku na Baňské tady. Nekecej, takže Baňská, dobrý. Jo, a tak jsme začali dělat jako webové stránky, reklamy webovým stránkám, sociální sítě, které doteď děláme. Jasně. A od roku 2019 začali jsme dělat i auta, protože jsme navrhovali firmám celkové grafiky, yes. Takže jsme si řekli, no, jdem do takové té reklamky. Za jak dlouho by to jste tak nějak jakoby schopni udělat? Chápu, že musíte to dát do počítače, že jo, pak poslat nějaké návrhy, tak za jak dlouho byste to tak jakoby viděl? Já to tak vidím, že návrhy do týdne a následující týden letíme. Takže tak celkově do 2 do 3 týdnů bychom to mohli? Ano, správně. Klíčky od Hyundai Electric s dojezdem až 484 km předává Lukinovi. Chlape, je to tvoje? Děkuji. Jedno tako. Dobře, my všechno máme materiály, informace a my jdeme na kam. Jo, budeš mi na něho dávat bacha. Neboj se, na tvé miláčka. Díky moc. Čau. Tudy asi, že? Ano. Jo. Ahoj. Čau. Pěšky už jsem dlouho nešel. MHDčko pomalé, ale vždycky dojedeš až z Texasu. Tak opět zdravím, polep auta, elektroauta, Kona Electric, další fáze a teďka tady mám na noťasu kluky Lukáše z Marvia. Tak, Lukine, já tě zdravím, ahoj. Ahoj. Tak, máme pro tebe první návrhy. Já jsem natěšený, prosím tě, úplně. Pozor, teďka přepínáme na další obrazovku, počítač. Wow. Tak, máme tady bok automobilu. Aha. A prosím tě, co kliky? Využijeme nějak kliky, nebo už by to jako bylo přeplácené? Víš, mě napadlo, jestli by třeba kliky nebyly zelený, nevím. Za nás by už bylo přeplácené. Jo, dobře, jasně, nechám si poradit. Necháme si poradit od profíku a návrhy se mi fakt jakoby líbí, takže z mé strany jako schváleno. Já to samozřejmě ještě dneska pošlu Hyundai do Nošovic, že teda budete moci lepit. A v pátek teda fakt platí, jo, že můžu přijet. Platí. Kráso. To je jako Ježiště. Fakt za 5 dnů. A prosím tě, to všem takhle lepíte za 5 dnů auto? Tak snažíme se, ale někdy to jde, někdy to nejde. Super, díky moc. Tak jo. Ahoj, čau, čau. Čau. Díky, bylo to perfektní. Tak, to byl Lukáš. A viděli jste, že i takhle na dálku se dokážeme spojit a já tyhle věci prostě miluju, takže za dneska je středa, čtvrtek, pátek, za 2 dny jedeme pro hotové autíčko. Tecka. Zdravím vás, já jsem před chvíličkou skončil v rádiu, beru si dres, protože zítra máme akci v Písku. No ale teď frčím do fajné šumné Ostravy, protože tam mě čeká firma Marvio, která vám polepí nádherně autíčko. A dostal jsem SMSku, že moje Kona Electric, Hyundai Kona Electric s dojezdem až 484 km je prostě hotová. Takže jsem natěšený, jak to bude vypadat. Kluci, jedu do Ostravy.
Od kluků z Marvia máme půjčený jejich auták a vlastně je to týden, co měli můj elektromobil. Ne týden, pozor, pět dní. V neděli jsme si ho předali a dneska je pátek, takže za 5 dnů. Návrhy, výroba, realizace a za 5 dnů předání autáku. Kluci, super, no já si jdu koupit něco dobrého na pití. Hurá! Po 6 hodinách v Ostravě. Nazdár. Čau. Čau, čau. Čau. Tak kde to máš, Lukáši? No, je to za mnou, tak se na to podíváme. Oh, nová Kona Electric, 484 km dojezd, Polep, Marvio a Lukáš. Jaký to bylo? Náročný. Těžký? Těžký. Hodně těžký? Hodně těžký a dal znám jako fakt dost zabrat s tím časem. No, chtěl zase, to hned, ale a máš to. Ale zase na moji omluvu, Lukáši, vy jste si vymysleli návrhy, rozumíš, jo? Tak jdeme na to, jo? Jo, pojďme se na to podívat. Kavalčík, pojď se podívat, ta podoba. No tak to je bomba! A to je taky pěkně, se mi líbí, 100% elektřina. Aha. Jsem elektrický Hyundai z Nošovic, přesně tak. Kavalčík je z druhé strany, no to je nádhera. To vypadá jako taková ta kamufláž, že? Ano, ano, správně. Ty krása. No a je to první auto elektrické, které jste dělali? Je to zrovna první elektrická. První Hyundai, první elektrika. To jsem rád, že Kavalčík byl první. A ty jsi říkal, že zadní část teda vám dala největší zabrat. Zadek a předek. Mm-hmm. To jsme trávili na tom asi přibližně 5 hodin na zadku a 3 hodiny na předku. Aby jasně. Jsme to fakt měli tak jako rovné, pěkné jasně. A podobně. Mně se líbí ta jednoduchost té baterky. Každý okamžitě pochopí, že tohle auto je na baterku, že to není hybrid, je to prostě 100% elektřina. A mě by strašně zajímalo, co to vlastně je za technologie, jak jo. Se to dneska... To je laserová tiskárna, nebo co to je? Není. Je to prostě přímý tisk na folii. To znamená, že tady jsme použili takzvaně polymerickou nálepku, která je ještě zlaminovaná. Co se týče jako předku, tak jsme použili polymerickou folii, která je řezaná. A následně, fotka z boku, tak ta je přímo vytištěna na litou folii s kanálkama, která se používá přímo na auta. To znamená, tam ti nikdy nevznikne bublinka. No dobře, a teďka máme tady super folie. Já jsem v tom úplně like, budu mít špinavé auto, bude zima, bude déšť, můžu domičky nebo raději pistol, nebo jak se tomu říká, vapka? Tak podívej se, co se týče myčky vůbec, to je zakaz. Jasně, jo? No takhle, mohl bych domičky, ale může, tím se asi snižují životnost samolepek. Jo, může se stát, že najednou třeba tahle samolepka ti najednou upadne, takzvaně. Jo jakože... Že kartáče budou tak silný. Jo. Silný. Jo, ta pistol teoreticky může být, ale ne zase moc blízky, trošku z dálky, ale já doporučuji ruční mytí. Ruční mytí. Tak když by někdo chtěl třeba od vás Polep auta kontaktovat přes Instagram, Facebook nebo přes vaše www stránky? Může přes Facebook a radši přes webky. Rovnou zavolat nám, na webových stránkách je naše telefonní číslo, hned se s ním spojíme. Proč jste vlastně i do toho šli, to jsem se tě ještě na to nezeptal. Tak chtěli jsme se jako trošku ukázat. A chtěli jsme jako vymyslet nějaký zajímavý Polep. Přece jenom ty jsi nám nechal strašně volnou ruku. Mnoho firem, když jim navrhujeme ty auta, tak většinou mají třeba už logomanuál, musíme se držet logomanuálem, nebo se co nejvíce k tomu přiblížit. Ano. Jo? A tady tohle je taková kreativní práce, grafika plus našich lepičů, takže je to pro nás lepší, tady toto. We'll be right back.
No a Lukáši, co budoucnost, co vás teďka čeká? Tak, aktuálně nás čeká třeba natáčení videospotu a reklam pro jednu velkou firmu tady v Ostravě, název RD Style, akciová společnost, takže pro ně budeme točit následně, co se týče polepů, tak máme zakázku od Center Groupu na plno aut. Ještě jednou fakt moc děkuju marketingové agentuře Marvio z Ostravy, která lepí auta, ale nejenom v Ostravě, ale po celé České republice. Byla to fakt profesionální práce. Děkujem. A k mému překvapení to dopadlo lépe, než jsem čekal, takže já jsem fakt spokojený. Kdybyste měli zájem, můžeme vám taky polepit auta. Více na stránkách www.marvio.cz najdete náš kontakt. Luky, fakt díky, pozdravuji tam a pak pošli fakturku. No. Dobře, tak se měj. Čau. To je tak hezké auto, viděli jste to? Nejlepší polepy robí Marvio.